To je ono, ta stránka. Jo, to tady má na Facebooku. Jo. A tady to tady to bája. A to máme, tady dokonce se dlouho. To je dračice, co? Tu masy, co se dokážou udělat moc. A je to hromadu, to je taky. To je normální to? Ale krásné to je. A jsou právě ty její. Tady blízko, no. To máš krásné, taky jezdí normálně. Já vím, to jezdí, jasně, jo. To jsou ty americké. Někde měl normálně Herman, ale měl to krát trošku, jestli mimo kasu to bylo trošičku. Stále velice pěkně, ale nikde jsem nenašel, kdo by to dělal jako takhle, nevím, jestli se tam ten člověk nedělal tu Myslíš takovou tu červeno-černou? Těma prolistama takovýma. No to také prolisí a nahoře na střeše to mělo ještě takový vyvýšený, že tam šel v Holandsku to dělají. Já jsem se dal